Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan politolog, politik, publicista, pan doktor Josef Skála. Pepo, vítej u nás po čase ve Svobodném rádiu a přeju ti dobrý večer. Hezký večer tobě i všem posluchačům a díky za pozvání. Tak v první řadě se teď budeme bavit o tom, co začalo hýbat politickou scénou a má kvůli tomu být svolána příští týden mimořádná schůze sněmovny. A to je návrh na navýšení sekery ve státním rozpočtu paní Schillerovou od ANO na 500 miliard korun. Je to příšerné zadlužení. Takové zadlužení jsme ještě neměli. Tím by vyléz ten dluh státní na 1,3 bilionu korun. Taky nesplatitelný. Ale v tisku se objevilo, že tedy v tisku, myslím, internetových serverech, že KSČM ústy svého předsedy Vojtěcha Filipa prohlásilo, že pokud nepřistoupí vláda na určité opatření ušetření rozpočtu, že by KSČM, byť je koaliční stranou, tento rozpočet nepodpořila. Pepo, co, jak ty to vidíš, tohle, to nepodpoření toho šíleného rozpočtu? Já jsem u těch jednání nebyl, takže mohu čerpat pouze víceméně z druhotných zdrojů. Takový názor je, to bylo publikováno, že KSČM bude požadovat od vlády jisté úpravy v tom celém tom, řekl bych, tom schématu, které se předkládá. Mělo tam zaznít i, že budeme žádat redukci těch nesmyslných výdajů za nové zbraňové systémy, často navíc systémy předražené a nepotřebné reálně pro obranu našeho území. Ale pokud je o ten rozpočet, já se obávám, že těch 500 miliard nebude zdaleka konečnou sumou, to za prvé. A za druhé si kladu velkou otázku, jak budou tyto peníze nasměrovány či využity. Velmi se obávám, že jich nemalá část skončí na kontech některých spřátelených duší, abych tak řekl, pod různými záminkami, to za prvé. A za druhé, já postrádám v celém to postupu vlády to rozhodující. Jsme přeci na křižovatce, kdy jen blázen, a bohužel takových je víc, protože je v tom udržuje Česká televize a jiní, a i vláda samotná, se může domnívat, že až si sundáme roušky jaksi definitivně, takže se tato země vrátí tam, kde byla předtím. Neznám absurdnější iluzi. Spousta věcí bude úplně jinak. A odpovědná vláda přeci musí velmi rychle nejenom uvažovat, ale i jednat v zájmu nějaké jiného základu, záruky ekonomické suverenity a prosperity v nejbližším období. Protože jinak se ty peníze rozfofrují, veřejné finance budou plajte a pak nám jednou, dvakrát, třikrát někdo ze zahraničí půjčí pod vyděračskými podmínkami. No a nakonec můžeme dopadnout jako Řecko, ale ještě mnohem horší poloze, protože v době krize, která samozřejmě potrvá léta. A já, mám-li být upřímný, postrádám tento postup zcela ze strany vlády. A mrzí mě, že právě k němu netlačí vlády KSČM a v podstatě všechny ostatní, ty za ně nemohou mluvit, ale očekával bych, že opozice bude něco takového požadovat. Pravicová opozice nic takového v plánu nemá a KSČM sice není, jak si řekl, koaličním partnerem, nicméně lidé ji tak do značné míry vnímají a některá vystoupení vedoucích představitelů KSČM ten dojem chtě nechtě prostě vytvářejí. Já si myslím, že pokud toto neuděláme jako komunisté, tak lidé za následky, které začnou pocitit velmi bolestně už někdy na podzim, ne-li dřív letošního roku, budou samozřejmě vinit i nás a to je to, čemu bych já hrozně rád zabránil. Tak ono, už to tady máme, tu krizi, protože já už jsem dneska četl na, myslím, že to bylo na nějakém tom serveru, jestli to byly Novinky i Dnes, já skáču z jednoho na druhé, že, a to jsem se teda zarazil, musíme si zvyknout, že květák na českém trhu bude luxusním zbožím.
tak květáky pěstovala moje babička na zahrádce a teď to bude luxusním zbožím. Oni stojí stovku. Takže ono už to zdražování tedy a masivní zdražování potravin začalo. Ale já bych se rád vrátil ještě k tomu rozpočtu. Andrej Babiš taky prohlásil, že se musí obrátit na jinou politickou stranu, pokud by mu KSČM neodsouhlasila ten rozpočet s tím 500 milionem. A zřejmě měl na mysli SPD, protože SPD, když navyšovali ten dluh na 200 miliard, tak v rámci koronaviru oni chtěli být státotvorní a přiznali to. Ovšem teď navrhují už po několikáté vládě úsporný balíček a jdou ještě dál než KSČM. A dneska jsem viděl záznam v pořadu Tomia Okamury s tím, jak se jmenuje, Soukupem na Barandově, kde Okamura jasně řekl, že v případě, že vláda na ten balíček opatření úsporných, který je dneska už 200 miliard korun, a teď to tam vypočítával všechno, tak že na to, že to nepodpoří. Já se tě ptám, když tento rozpočet nepodpoří KSČM, když ho nepodpoří SPD, žádný vstřícný návrh z takzvaného demobloku nebo od Pirátu nevzešel, tak nemyslíš si, že by to mohlo zpět až k předčasným volbám? Tak pokud vím, tak premiér Babiš tuto možnost už sám zmínil a já bych se mu nedivil, protože mám-li to vidět jen trošku střízlivě. Pak pokud dnes hnutí ANO sklízí kolem 30 i více procent preferencí a zřejmě tak nějak by asi dopadly i volby, a připustme, že by mu to vydrželo i do října, tedy do předčasných voleb, které předpokládám, že by z úsporných důvodů jako velké politické gesto byly spojeny s krajskými a senátními volbami, tak osobně se domnívám, že na podzim příštího roku sociálně ekonomické problémy milionů našich lidí výrazně změní pohled na vládnoucí hnutí. A Andrej Babiš, jakkoliv by se snažil, tak se obávám, že neobávám, to není obava, to je konstatování, by mohl sklidit v volbách jen zlomek té zhruba třetiny hlasů, které má dnes. A politická mapa České republiky by vypadala úplně jinak. Takže si dovedu představit, že by mohl mít silný motiv usilovat o předčasné volby spojené s krajskými a senátními volbami letos v říjnu, protože by se mohl opevnit ve své pozici. A je otázka, jak se k tomu postaví ostatní politické subjekty. On by na vyvolání předčasných voleb potřeboval potřebnou podporu ve sněmovně. Dokážu si představit, že některé strany toho demobloku by ho v tom podpořili. Možná ne všechny, protože mnohé skomírají na hranici kolem 5% i níž. Nicméně je možné, že by tu podporu získal. Prodal by to ještě jako velké politické gesto moudrého muže, který nechce zbytečně utrácet. Dovedu si to představit. Co by to udělalo se stranami, které se pohybují kolem 5% nebo lehce nad, to samozřejmě by bylo věštění z křišťálové koule a obávám se, že ty problémy, jak se vyhrotí ještě víc do letošního podzimu, tak by všechny strany, které jsou tak či onak spojovány s dnešní vládou, Bůh ví, jak na tom nevytěžili, možná, že by mohli si ztratit ještě víc, čili to je velmi vážná křižovatka české politiky a pokud budou volby v příštím roce, tak já vůbec nemohu vyloučit, že se mezi tím na české politické scéně urodí několik nových politických subjektů, které bude zřejmě nějaký děrcereš financovat a kučírovat a řídit a tak dále. Tváře, které do nich budou nominovány, dost možná ani neznáme. To nebudou takový hlupáčci, jako ten Minář, nebo jak se jmenuje ten šéf milionového chlívku. To budou zřejmě nějací absolventi amerických univerzit, bez politického životopisu, čili nenapadnutelní za to, či ono. A někteří z nich budou velmi ostří hoši, nebo dívčiny. Proti nim veškerá
takzvaně extremistická politická scéna dnešní bude slabý čajíček. Takže opravdu stojíme před křižovatkou, kde vybrat si to lepší je poměrně obtížné. Já jsem taky četl dnes názor jednoho politologa, spíše si položil otázku, zdali by, byť v rámci úspor, teď když je světová krize, ke které se dostaneme ještě, tak byť je to pochopitelné, nicméně by se velice podivoval nad legitimitou voleb, pokud by byly spojeny v jednom termínu tak maximálně rozdílné volby, jako je do sněmovny volba a volba do třetiny senátu a do krajských zastupitelstev. Já se obávám, a to je otázka na tebe, zdali by to vůbec legislativně podle naší právní legislativy, právních norem, jestli by to vůbec šlo? Já teď bych musel lovit v paměti, a asi by to nebyla úplně kvalifikovaná úvaha takhle z oleje. Já neznám, nevzpomínám si na takovou normu naší legislativy, která by tomu bránila. A pokud by šlo o většinové usnesení poslanecké sněmovny a prezident by ho odsouhlasil, tak si myslím, že dost těžko tomu lze zabránit, mimo jiné s odkazem na mimořádnou situaci, která se tady hrotí. Teďka budeme to rozebírat trošičku podrobněji. Ano, hnutí ANO má podle mého názoru až neskutečnou podporu. Já to naprosto nechápu. Když vidíme, co dělají jeho europoslanci, jak jdou proti českému národu, proti českému lidu, tak a vidím to, co dělá Andrej Babiš a ANO ve vládě. Nicméně velice na druhém místě ztrácejí Piráti, ztrácejí i ODS. A co se týče ČSSD, tak já se domnívám, a to je moje otázka, ČSSD v současné době a v současné mizérii by pravděpodobně podpořila ty předčasné volby na podzim. Doufaje, že pan Hamáček, jak se dostal do čela krizového štábu, takže se v celku osvědčil. Já ho nemám rád, pana Hamáčka, nicméně jako šéf krizového štábu to bylo celkem pořádku. Tudíž jim vyrostly preference. Jak by se k tomu, já vím, že už nejsi ve vedení, ale jak by se k tomu postavila KSČM, když jsem při posledních těch výzkumech veřejného mínění, tak tam je opravdu těsně nad 5% a mnohdy i pod ní. Jak by se k tomuto postavila KSČM, kdyby se o tom hlasovalo ve sněmovně? A před možná krátce o té sociální demokracii. Ano. Dovedu si představit jakousi úvahu uvnitř Lidového domu, že onen efemérní přechodný dojem z vedení ČSSD na základě televizního zpravodajství a nekonečných tiskových konferencí, kde ministr Hamáček, co by šéf krizového štábu, jak si exhiboval v pozici zachránce životu a zdraví našich lidí, takže by to možná někoho ještě mohlo ovlivnit, byť s každým dalším týdnem si myslím, že i váha tohoto faktoru bude klesat. Může být součástí úvah sociálních demokratů to, že jsou ve vládě, jsou tam očividně minoritním a zdaleka ne klíčovým partnerem a ve chvíli, kdy budou sociální a ekonomické následky krize mnohem dramatičtější, tak by občané sotva ocenili jejich pozici, která se veze v podstatě na tom, co se neřeší a co nezakládá ekonomickou suverenitu a prosperitu této země do budoucna. Takže jakési stéblo, kterého by se mohli chytit, asi připustme, že to tak může být. Pokud je o KSČM, to, o tom se mi těžko hovoří, ty víš, že, ale posluchači to vědí také, že já mám na klíčové otázky české politiky mnohdy velmi odlišný názor, nebo na to, co by měla vůči ním podnikat a jak by měla postupovat KSČM.
Já bych postupoval už dávno úplně jinak. Obávám se, že ty preference nelžou. Já osobně mám čisté svědomí i proto, že když jsme měli poslední sjezd v dubnu roku 2018, tak to byl takový zvláštní sjezd, tam nebyla společná zpráva o činnosti ani na ten způsob. A každý z členů vedení mohl předložit delegátům svoji vlastní jakousi vizi, jak hodnotí dosavadní práci a co vidí jako klíčové do budoucna. A já jsem k této své vizi přiložil i grafy, které ukazovaly trend volebních výsledků a preferencí KSČM, a existuje něco na způsob počítačové jako extrapolace, to znamená, že ten počítač sám, aniž bys do toho zasahoval, vyvozuje nějaké prognózy do budoucna. A tam bohužel to vycházelo tak, že v letech 2020 až 2021 se volební výsledky či preference KSČ dostanou pod hranici volitelnosti. Vyvolalo to dost divné vášně. Já jsem říkal, nezlobte se, takhle to vidíte počítač, já prostě považuji za správné na to upozornit. Ano, nemá cenu si lhát do kapsy, jeden z těch průzkumů dokonce uváděl cifru 3,6. V tom může být jistá tendenčnost. Já jsem ten poslední, kdo by si přál, aby KSČM přestala být parlamentní stranou. Nicméně řada tendencí a faktorů vyznívá velmi nepříznivě pro to, jak dopadneme ve volbách. A bohužel, i když půjde jen o krajské volby a senát, tak já to vidím střízlivě a mám velké obavy, pokud je o naši schopnost dostat se do krajských zastupitelstev v celé řadě krajů. Mm-hmm. A žel i poslední zkušenost, kdy Oldřich Bubeníček, člověk, který stojí 8 let v čele Ústeckého kraje, a podnikl i řadu jaksi úspěšných kroků, můžeme o nich hovořit, ale to asi není naše hlavní téma, tak nakonec se nedostal ani do druhého kola. A já to neříkám s nějakou animozitou vůči Oldovi, máme spolu férový, dá se říct, kamarádský snad prostě vztah. Tak přišlo 16% voličů, on dostal zhruba 16% z těch 16%. No a když si to převedeš na základ, tak ti vyjde, že stál za to, komunistický kandidát stál za to pouze necelým 3% lidí, aby šli k volbám a hodili mu to. To je varování mimořádně alarmující. Ano, četl jsem taky tyhle ty prognózy. Vraťme se k tomu, k možnosti těch předčasných voleb. Druhá strana, která tam nebyla vyslovená, protože Andrej Babiš to neřekl, tak Tomio Okamura už řekl veřejně, jak na svém facebookovém profilu, tom videu, tak i u toho Soukupa na tom Barandově, že v případě, že mu vláda opakovaně ho vyhazují s těmi úspornými balíčky, především co se týče do naprosto zbytečně vyhozených miliard za naši armádu, nepotřebné věci, navíc teď, když bude ta krize a ona už je, tak tam nevyslovené další jméno a nevyslovené bylo na Piráty. A já jsem si v tu chvíli řekl, Piráti jsou naprosto nečitelná strana. Kromě toho, že, a to je moje otázka takhle obšírná, kromě toho, že neustále žalují na Českou republiku v Bruselu a u evropských soudů a já nevím co ještě, protože Piráti vždycky chtějí dělat chaos, ty se domníváš, že by Piráti mohli podpořit 500 miliardový schodek, aby se dostali k nějakým ještě větším pašalíkům? Ty jsi si odpověděl do značné míry sám. Piráti jsou naprosto nevyspytatelný subjekt, který je schopen zaujímat stanoviska navzájem zcela rozporuplná a vylučující se. Já si dokážu představit to i ono. Tam není žádný solidní programový základ. To je takové střečkování, které se jim má někde vyplatit mediálně jinak. U mladší generace, která má promitý mozek tím, čemu se říká, já uvedu novou zkratku do oběhu, v jednom slovanském jiném jazyce se dnešním médiím, tomu té prostituci, říká smrad, což je zkrátka prostředky masové reklamy,
agitace a dezinformace. A to S na začátku, to jsou sredstva. Jo? Čili prostředky. Prostředky, ano, ano, sredstva. A dezinformace. No takže oni to dělají proto, aby ten smrad jim to jako vynášel někde. A mládež je do značné míry znechucená stávající politiku a hledá Pirátech alternativu. Jak dlouho mi to vydrží, to si myslím, že je jenom otázkou času. A myslím si, že krize se mele i je. Ale dovedu si představit, že v tuto chvíli mohou buď z jedné strany podpořit ten námět v očekávání toho, že třeba vezmou do vlády, já nevím, kdo bych nevyučoval, a výměnou za to. A nebo naopak postupovat v očekávání, že ty volby pro ně dopadnou ještě lépe a tedy na pomoci vyvolání předčasných voleb. Já jim do duše nevidím, těžko říct si opravdu. Zeptám se tě ještě na úplně jinou věc. Jak se díváš v současné době na působení ODS a Trikolory? Tak musím ocenit odvahu paní inženýrky Alenky Vitáskové, která se svým institutem Aleny Vitáskové pozbírala naprosto extremistické výroky některých činitelů ODS, hraničící s výhruškami, zabitím, vraždou, já nevím, výkřiky o méněcenných lidech a podobně. A podala příslušné státní instituci návrh na pozastavení činnosti ODS. Kdyby česká justice postupovala tak, jak i k tomu zavazuje ústava, legislativa a zákony, tak by takový krok musela minimálně velmi, velmi seriózně zvažovat. Jsem velmi zvědav, co se stane. Pokud vím, paní Vitáskové odpověděl ministr či náměstek Mlsna, že se tím nějak jako zabývají, ale meritorní stanovisko nezaujal. Takže to zase zametou pod koberec. No, asi si myslím, že jo. Tak, pokud až... koloru, já osobně o mě notoricky známo, že jakkoliv se s panem Václavem Klausem mladším neschodnu na taková témata, jako ta fikce jakéhosi neomarxismu a že Brusel je socialistické hnízdo a podobně, no tak to s tím já souhlasit samozřejmě nemohu. Nicméně jeho stanoviska k celé řadě otázek v národním zájmu jsou velmi solidní, mnohdy značně propracovaná a například ten návrh, když přišel s tím, jak nemáme jak si přispívat penězi těm, kdo jsou ukotveni v daňových rájích a podobně, což podpořila i SPD samozřejmě velmi energicky a neprošlo, ten návrh neprošel v parlamentu, pokud vím, tak já s panem Václavem Klausem mladším v řadě věcí souhlasím a jsem přesvědčen, že tak, jak se bude doba vyhrocovat, tak nemůžeme nenajít společnou řeč v klíčových otázkách, řekl bych, kolem nichž se ten střet o tom, zda budeme ještě víc kolonií, ouchcapkem pod cizím diktátem a tak dále, anebo se probereme k suverénější a řekl bych, je ekonomicky a sociálně úspěšnější politice, dost dobře nemůžeme nenajít společnou řeč. Pokud bychom ji nenašli, je to selhání nás obou. Další otázka. Já jsem si dneska s hrůzou přečetl názor paní Němcové. A ta ženská už opravdu ztratila rozum. Představ si, a to je moje otázka, ona prohlásila, že teď zkusí volbu do Senátu a až bude čas, že zkusí a bude kandidovat na prezidentku České republiky. Paní Němcová je v médiích, já jsem si tam přečetl ty komentáře, to je snad po panu Kalouskovi druhá nejnenáviděnější politička a ona má takovéhle ambice a já se ptám tebe, zkušeného politika, jestli to je jenom taková kouřová slovaná, nebo to dokonce myslí vážně. To zase samozřejmě ví, ona sama, my kamarádi nejsme. Ale já bych si to moc přál. Představ si, že by se česká sluníčkářská a jiná, řekl bych, zóna politické scény shodla na tom, že jejich kandidátkou je paní Miroslava Němcová za prezidenta. Pak by to, že prohrají ty prezidentské volby, bylo naprosto garantované. Já bych si to moc přál. Já vím jenom, že
já tady marně hledám osobnost, která by byla vhodná na prezidenta České republiky, která nebyla by zároveň sluníčkářská, probruselská, ale byla by skutečně ta osobnost Čechem, tak jako je Miloš Zeman, i když s ním v mnoha případech taky nesouhlasím, ale nikdo mu nemůže upřít, že to je Čech a dělá pro Česko nebo pro Českou republiku hodně, hodně dobrého. A já takového člověka tak vím o jednom, ale bojím se ho říct nahlas, aby to nebyl polibek smrti. Tak to bývá dobrá zásada, Vladimíre, v takových fázích, v jaké jsme dnes. Protože máš pravdu, kdybychom takové jméno vyslovili, tak mediální hyeny by se postarali o to, že by mu šli na nervy a vymýšleli by kolem něj nebo ní, to je jedno, jestli to bude žena nebo muž, rostodivné sviňárny. A protože mají v těch klíčových médiích podstatně větší vliv, tak by to možná ve veřejné mínění vyrylo docela nepěknou brázdu. Ale máš pravdu, že v tuto chvíli, a nebudeme žádná jména katapultovat do vysílání, ta otázka není zdaleka vyřešena. Řekněme to tak diplomaticky, ani náhodou. A řekněme, že při jejím řešení jsme někde docela na počátku a je otázka, zda se nám to podaří. Je to pravda, tohleto je opravdu velmi zapeklitý problém. Další věc, kterou bych si rád poslechl od tebe, budu hovořit o neskutečném svinstvu ze strany Evropské komise, kterou jim navrhl kdo jiný než jejich kamarád Georgi Serešů. A to vzít si úvěr a ručení toho úvěru by museli všechny členské státy Evropské unie. A protože ty státy nemají vlastní banky, tak by to museli dát v našem případě komerčním bankám. Je to tunel jako hrom, protože se jedná o strašlivé peníze a takže my bychom zaprvé ručili za peníze, které by se nalily do protékající karmy řeckého rozpočtu, protože tím se nalejou peníze z Evropské unie a oni protečou tím jejich rozpočtem rovnou do německých důchodových fondů. A hlavně na ty úroky by ty komerční banky, které by to zajišťovaly, převzaly, no tak by na těch státech vydělávaly po dlouhá léta šílené, ale šílené peníze. Já se tě zeptám, Pepo, myslíš si, Babiš tam příští týden by měl, nebo teďka někdy, by se mělo konat to zasedání těch premiérů evropských zemí, kde se to právě má schvalovat? Dvě otázky. Myslíš si, že premiér Babiš by dokázal v sobě vlastenectví a odvahu a vetoval by tenhle ten nesmysl, protože stačí jedno veto z členského státu a nejede přes to vlak? A nebo se zase tam bude plazit před Merkelovou po kolenech? Tak věcně vzato a politicky vzato je to jeho naprostá povinnost. Jako premiér české vlády nemá právo na nic jiného, než říci ne. A ty si tady některé důvody uvedl, já přidám další. I v západoevropských médiích přibývá komentářů, které právě upozorňují na to, že ty gigantické peníze, jimiž má být zase nality kamsi do zdrojů, nikoli do kapes normálních lidí, ale aby se sanovaly děravé banky a tak dále, tak většina těchto peněz má být vložena do toho šíleného nového zeleného údělu. Což ten, kdo za dnešní krizové situace naléhá na absurdní utrácení za něco, co by bylo nesmyslem i za růstové fáze jaksi evropských ekonomik, tak to musí být škůdce mimořádných jaksi rozměrů a řekl bych mimořádně perverzních záměrů. A já chci věřit, že pokud to neudělá premiér Babiš, že to udělá někdo jiný. Jo, protože já si budu představit, že země, které jsou předlužené a chtějí, aby za ně někdo tahal kaštany z ohně, tak jako dobře, že to budou protlačovat.
A že to bude protlačovat třeba Německo z důvodu, které si dokážeme představit. Ale pokud česká vláda neřekne ne, tak jednou nechci, já u toho nebudu fyzicky, já nejsem schopen fyzického násilí. Já nevylučuji, že těm lidem se nebude dobře chodit po ulici, až nebudou v těch vládních funkcích. To si lidé zapamatují, protože to by pro nás znamenalo takové břemeno. A tak naprosto nesmyslné, absolutní břemeno. Že skutečně neexistuje legitimní důvod pro to podpořit takové šílenství. A když dovolíš, tomu dodám ještě jeden moment, který bych potom zapomněl. Kde si na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy se objevila jakási studie dokládající, že není pravda, že Česká republika jaksi nemá odpovědnost za koloniální drancování třetího světa. A ta argumentace je vedena v tom směru, že tím, že dostáváme peníze z Evropské unie v podobě nějakých dotací, o kterých my dva víme, že jsou naprosto drobečkovým zlomkem toho, co odvádíme do zahraničí na dividendách a zdaleka nejenom, takže vlastně také nebo máme výtěžek, výnosy, máme výhody plynoucí z té koloniální politiky. To už je podlézavost těm nadnárodním strukturám a mocnostem, které je řídí, tak neskutečného rozsahu, že si říkám, jestli takový člověk by může pracovat za peníze z našich daní ve státním vysokém školství. A všimni si, já už nechci tím zdržovat, ale teď narůstá křečovitých pokusů, jak si připsat nám vinu za věci, které skutečně Češi vinu nemohli nikdy mít. Tohle je jeden příklad, druhý, vzpomeneš si, nedávno přišli z verzí, že my Češi také vlastně neseme vinu za holokaust. Ano, ano, dokonce jsme ji zavinili. Ano. Čili, a to neustále narůstá, tahle ta demagogie zprostá, která nás má vehnat do pocitů jakési méněcenosti, viny, spoluviny, pokání a dobrovolné rozhodnutí, že budeme, já nevím, kde ještě přispívat, jako země, která sama je vazalem a krmelcem někoho jiného, protože jsme se sami čím si provinili, čím jsme se dobře provinit nemohli. Čili to je naprosto absurdní. Já nechci už s tím zdržovat. Máš svatou pravdu. Pokud česká vláda, tedy její premiér na zasedání summitu Evropské unie, k této otázce neřekne ne, tak to si myslím, že bude velmi obtížné, aby se s tím někdy poměrně brzy vyrovnal před tribunál veřejného mínění. A navíc ještě tady je jiná věc. Tam je podmínky jsou tam takové, že v podstatě ty členské země dobrovolně předají veškeré finanční záležitosti Evropské unii. Nebudou se daně platit do státního rozpočtu, ale budou se dávat ty daně přímo do Evropy. No to znamená do Evropské unie. To znamená, že potom, a to je moje otázka, bylo by potom vůbec možné, pokud by se tohleto prohlasovalo a tohleto prošlo, bylo by vůbec, Pepo, možné vystoupit z Evropské unie, když už bychom nemohli ovládat ani vlastní finance vydřené z kapec daňových poplatníků? Tak vystoupit je možné konec konců i za těchto okolností, nicméně dovedu si představit ten vyděračský scénář, jemuž bychom byli vystaveni. Že by nám řekli, můžete vystoupit poté, co zaplatíte, já nevím kolik, desítek či stovek miliard euro za dluhy někoho úplně jiného. Jo? To, jak vzpomeň si jednání s Británií prostě a tak dále. A to je mnohem větší země a nezávislejší relativně, než jsme my. Je to absurdní a hlavně, ale tohle to všechno je velmi špatně. Ale nejhorší na celém tom postupu je to, že on vůbec nezakládá žádné základy, žádné šance, abych neříkal zakládat základy, šance na ekonomickou prosperitu do budoucna. Tady přijde spousta lidí o práci. Mm-hmm. V těch oborech, když jsme se nechali natlačit typu montoven automobilů a podobně, automatizace bude mnohem větší než v celé řadě jiných oborů a tady je třeba rychle zakládat podniky, obory, jejich komerční uplatnění na zahraničních trzích, jejich investiční zajištění, personální zajištění,
které prostě nás vytáhne z té brindy. To se neděje vůbec. Já nechci nikoho jmenovat, ale mám jisté informace z těch z toho nervu a z toho ekonomického týmu, který si zřídil Hamáček, tak tam dokonce ti to pomazaní jaksi odborníci z nich, jejich společným rysem je, že, nebo jmenovatelem je, že drtivá většina z nich pracuje posledních 30 let v zájmu cizího kapitálu a vlád proti České republice. Ano. Ti tam neřeší ekonomickou budoucnost České republiky. Ne, oni tam řeší, jak se ty peníze rozdělí kámošům, když to řeknu ve zkratce. Jo, takže, a to samé probíhá na úrovni Evropské unie. To je ekonomická sebevražda, která pochopitelně sleduje velmi hanebné parciální privátní cíle určitých zájmových seskupení, těch, které nás chtějí nahnat do dluhové pasti definitivně. A pak nás vykostit ještě mnohem hůř, než bylo vykoštěno Řecko, protože popravdě řečeno, Česká republika dnes i po těch 30 letech drancování a srážení do koloniálního područí je stále mnohem bohatší zemí, než bylo třeba Řecko, když s ním vyvedli to, co s ním vyvedli. Takže tady ta kořist pořád ještě nějaká je. Ano, ještě je. No, prostě to jako, to si zahráváme si s budoucností naší generace, ale hlavně těch příštích generací. Ne my dva, ale ti, kdo tuto otázku nejenom, že neřeší, oni ani nenastolují. A ona je přitom čeká. Takzvaná koronavirová krize, tak zaprvé vytvořili optický klam okamžitě, že to je korona krize. To není žádná korona krize. To je krize, která by stejně nastala. Jsou pro ní pádné ekonomické příčiny. A teď se tady zjevil nový virus. Paní doktorka Peková, mnozí další říkají, že dokonce vznikl někde v laboratoři a nikoliv si spontánním mutací. Takže čert ví, kdo to, jako, jak to, kde vzniklo a tak dále. Ale okamžitě je tady krycí legenda na ekonomickou krizi, která má úplně jiný příčiny. A až kdyby zítra veškerý koronavirus vymizel z této planety, tak žádný návrat tam, kde jsme byli, nebude a budeme léta řešit velmi vážné krizové prostě problémy. A to znamená, že i řešení těch problémů je úplně jiné, než jak kde bude, kolik bude roušek, kde bude zákaz chodit víc lidí než 10 a pak 30 a pak 50 a tak dále. Tuto otázku nikdo neřeší a dokonce vytváří neustále tlak, který má vytvořit dojem, že nic takového nebude. A kdo to říká, tak je nějaký kazisvět, šiřitel konspiračních teorií a podobně. To se této zemi krutě nevyplatí. Ano, protože ekonomové významný, teď vzpomenu jenom pana z našeho obapolného známého profesora Petra Staňka, který o této krizi hovořil už v roce 2018 a 2019, že přijde. A že přijde nevyhnutelně. Mluvil o tom i ekonom Kunštek a další, Karel Janko. Ale zeptám se, Pepo, teď na jiné otázky. Určitě máš informace zevnitř strany, i když jsi byl teda odejít a vyšoupnut, což bylo zprostěrna non plus ultra, ale stojí KSČM stále ještě na straně lidí, tedy, že je velmi kritická vůči Evropské unii, která nám evidentně škodí, a nebo jsou to už klasičtí přikyvovači a eurohujeři. Já se v nich totiž moc nevyznám. Já ti odpovím, Vladimíre, rádoby diplomaticky. KSČM je stále se skupením o nějakých 30 tisících lidech a v jejich řadách jsou tisíce a tisíce a tisíce členů, kteří samozřejmě moc dobře vědí, že Evropská unie není žádná matka Tereza, že se nikdy nepostavila na stranu toho slabšího, když je vůči němu uplatňováno právo silnějšího, že je naopak drábem těch silnějších vůči těm slabším, že odvádíme za kopečky několikanásobně víc peněz rok co rok, než kolik jich přichází v podobě evropských dotací a tak dále. Máš pravdu, že ve vystupování viditelných tváří nebo těch nejviditelnějších tváří KSČM tento názor, aby zhledal pod lupou, ano,
A někdy tam spíš slýcháš názory, které jaksi s krédem a ideologií komunistické strany jsou slučitelné jen velmi obtížně, když to řeknu takto diplomaticky. To se nám krutě nevyplatí, protože Evropská unie letos znovu selhala naprosto kapitálně tváří v tvář té epidemii. Nemusíme to tady asi opakovat. Čím vším selhala. Pak začala pokřikovat nějaké nesmysly a teď si vymýšlí plán, který má přidusit země, jako je naše, v zájmu nějakých šílených zelených nových údělů a podobně. A kdo jiný má být, řekl bych, majákem a navigátorem tvrdého odporu proti takové politice, kvalifikovaným, zasvěceným, vyargumentovaným, než právě strana, která o sobě říká, že je jedinou radikální opozicí. No, máš bohužel pravdu, že lidé to vesměs takto příliš nevnímají. No právě, tady abychom věděli, vlastně, protože na Facebooku tam jsou příznivci, odpůrci, takže abychom věděli, jak na tom vlastně u této strany jsme, ale ty jsi to řekl velice diplomaticky. Já neříkám tak ani tak, ale na mě slova dojde. Tak, Vladimíre, o mě je notoricky známo, co já na toto téma říkám. Já vím. Já to říkám v tvém vysílání, říkám to jinde. Já to řeknu ještě jinak, dobře, jestli chceš poněkud otevřenější pohled. My se blížíme ke sjezdu, ten sjezd se měl konat už v dubnu, kvůli té epidemii byl odložen na listopad a už od loňského léta jsme se přetahovali o to, jaký má být nový stranický program, a to jak dlouhodobý, tak krátkodobý. Já jsem autorem jedné z těch alternativ a ten návrh říká, že jsme kolonií a že to je klíčová věc, která musí být řešena, jinak nepohneme vůbec ničím. A za druhé říká, že krize z roku 2008 byla vyřešena v úvozovkách velkým podvodem, tedy znárodněním všech bankrotářských, zahnána pouze do hlouby organismu a tím větší bude její další dějství, které nemůže nepřijít a že bude mnohem hlubší a dramatičtější. Škrabáci, kteří sepisovali takový dokument uvnitř naší strany, shledali toto mé tvrzení ještě před několika málo týdny. Apokalyptický. A o tom, že jsme kolonii, napsali, že to je nesmysl. A dokonce prohlásili za nebezpečný můj požadavek, aby se KSČM postavila do čela boje za to, aby nám Německo konečně uhradilo neuhrazené reparace. Tak co ti má víc říkat, když píšu takovouto situaci, jo, tak dneska, já nejsem žádný prorok, si byla nic na ten způsob, já jsem také podobně jako Petr Staněk a další, prostě ty to víš, i v tvém vysílání jsem mluvil o té krizi několikrát, že nemůže nepřijít a bude mnohem vážnější a bavili jsme se i o příčinách a můžeme se o nich bavit dneska znovu. No, ale bohužel to je můj hlas, je to hlas jiných lidí, ti, co chodí na obrazovky často a tak dále, tam říkají něco jiného a na mě to působí dojmem, snad jim nekřivdím, že oni snad sami věří tomu, že až sundáme roušky úplně, takže se to někam jako vrátí tam, kde to bylo. Pokud by to bylo takhle, tak to by o jaksi programovém intelektuální potenciálu těch, kdo mají moc ve straně v rukou, vydával příšerné vysvědčení. Tak jdeme na další téma. Četl jsem takový článek od nějakého politologa nebo publicisty, který tvrdí, že to, co se teď děje v současné době ve Spojených státech, kdy třeba v Minneapolis už ovládli takzvané komunisty, tomu říkají město, zrušejí tam policii a místo toho udělají takzvaný vysvětlovací tým, tak to všechno je prý ekvivalent Sovětského svazu počátkem 90. let. A ten člověk, já si nespomínám na jeho jméno, tak ten tvrdil, že to zákonitě musí skončit rozpadem Spojených států na jednotlivé státy té Unie. Jak to vidíš jako zkušený politik a vím, že se své praxe si byl politik s celosvětovým působením. Jak vidíš tento názor? Těch komentářů tohoto typu je několik, které já jsem zaznamenal, Vladimír.
Jeden říká, že dojde k nějaké atomizaci Spojených států, a druhý, jehož autorem je muž skrývající se pod pseudonymem The Saker, to je Rus žijící téměř 30 let někde, asi 24 roku ve Spojených státech, a pak se odstěhoval kamsi jinam. Je to bezpečnostní expert a autor řady velmi brilantních postřehů a komentářů, tak ten napsal článek, ten si myslím, že stojí za pozornost ještě víc, s názvem, že jde o systémový kolaps americké společnosti. A tak, jak z jedné strany nazývá věci takto silnými slovy, tak zároveň si všímá, že tam se zbíhá několik procesů či faktorů dohromady. Z jedné strany jde nesporně o spontánní protest lidí, kteří se dostali do existenční těžké krize. Jestliže ve Spojených státech dneska kolem 50 milionů nezaměstnaných, a to jsou jenom ti, kteří měli práci a přišli oni, kdežto ti, kteří neměli a pohybovali se v jakési šedé zóně, tak do toho počtu nejsou počítáni. A ty moc dobře víš, že ve Spojených státech úspory lidé nemají, lidé mají dluhy, lidé mají hypotéky a mají dluhy na za vysokoškolské vzdělání a mají dluhy na kreditních kartách a tak dále. Ve chvíli, kdy přišli o příjmy, ocitli se v mimořádně hloupé situaci. Tak a teď ta demagogie onoho smradu, jak jsem tady říkal, tenhle té prostituce, spočívá v tom, že první den nám Česká televize říkala, že celý protest je o tom, že jeden černoch jménem Floyd, že byl držen 8 nebo 9 minut policajtem a ten mu způsobil smrt. A bylo to líčeno jako, že to je jakási výjimka, protože přeci Amerika je zemí lidských práv a tam všechno funguje. A tady jeden konkrétní policajt se dopustil čehosi špatného, je to veliký exces a celá země povstala tady kvůli tomu. To je samozřejmě bohapustý nesmysl. V Americe je zabito rok co rok na ulicích policií vždy minimálně 1000 lidí, v některých letech i 3000. Stát se něco takového v Rusku, Číně, já nevím, Iránu nebo kde, tak celá česká prostituce bude vřískat 24 hodin na podobné téma. Potom, když zjistili, že to... A takhle, a ještě říkali, že ti, co protestují jako nějak militantněji, takže ti jako zneužívají té smrti toho jednoho černocha. Tohle jim vydrželo několik málo dní, tak začali nastolovat téma, že rasismu, že teda tam jsou jisté problémy rasismu a také policejní brutality. No... To je klasická sluníčkářská liberalistická liberální demagogie, když má něco základ v příkrých sociálních rozdílech, existenčních problémech a podobně napříč společností, tak oni z toho udělají dílčí problém menšiny. Hmm. Samozřejmě, že černoši obecně jsou na tom ve Spojených státech mnohem ještě hůř než běloši a má to řadu příčin, nechci s tím zdržovat. A že v tom je přítomen i jakýsi prvek prostě rasismu. Oni to převedou do roviny jakési intolerance, nesnášenlivosti. Takže když si ten policajt teďko klekne tam někde na to jedno koleno, tak on to uznává a tak dále. A ten vývoj ve Spojených státech, o němž nás například žádná česká televize neřekne, že tam je mrtvých, zabitých policií teď při těch nepokojích více než tucet. To už bylo po několika málo týdnech. To se nedozvíš nikde. Dozvíš jedině v amerických médiích, teda těch alternativních zpravidla. No a samozřejmě ten Saker, abych se vrátil k jeho článku, si správně všímá toho, že odpůrci Donalda Trumpa se stůj co stůj snaží využít této situace ve svůj prospěch a v podstatě mu zorganizovat jakýsi Majdan po Americku. Sestřelit ho z toho Bílého domu, znemožnit ho, aby prostě nemohl vyhrát podzimní volby a aby se k moci vrátila strana války, Deep State, prostě se všemi děsivými následky, které to bude představovat. A právě si všímá toho, když říká, že no tak ti, on jim říká, on říká, to jsou republikati a demolikáni, jakože ty demolujou tu společnost a ty republikati zase, že, a tak dále. A říká, že ty nevědí, co ten Biden a další, teď nevědí, kam se vrtnout. Z jedné strany si klekají sami před těmi černochy a říkají, my jsme vám ublížili a tak dále. A z druhé strany jsou si vědomi, že tím delegitimizují celý systém, že nejde jenom o Donalda Trumpa, že prostě systém ústavních institucí Spojených států je tímto napaden generálně. A Saker
v závěru říká, no někteří si s tím spojují velké naděje, že snad dojde k nějaké revoluci. Seyker se nedomnívá, že dojde k nějaké revoluci. Seyker říká, že bohužel na politické scéně není síla, která by se mohla stát mluvčí toho většinového odporu a natlačit vývoj pozitivním směrem. Takže to skončí touto půtkou v podstatě mezi Trumpem a jeho odpůrci. Jak to dopadne, se uvidí. Budou velké škody s tím spojené, ale nějaký pokrok jaksi v institucionálním, sociálně ekonomickém a politickém vývoji Spojených států, ono toho příliš nečeká, ale říká zároveň, a tím ten článek končí, to, co ty si v té otázce formuloval, tedy, že situace ve Spojených státech začíná velmi připomínat dění v Sovětském svazu poté, co se tam chopili moci Gorbačov, Jakovlev a tihleti prostě kazi světi hloupí, a tedy jakási bezradnost a vedení sporů na zástupná témata a rostodivných vzájemných podrazů, které spochybňují a řekl bych, jsou velmi destruktivní vůči jak zahraničnímu postavení Spojených států, tak vnitřním poměrům. A že to skutečně může v dalších etapách vést k ještě podstatně vážnějším krizím, s tím ovšem, že ve Spojených státech je spousta jaderných zbraní a jiných zbraňových systémů, které kdyby někomu hluplo v kouli, tak mu se může pokusit z té krize se dostat nějakým válečným hrůzostvím. A to si myslím, že je klíčová priorita tomu, jak si tomu zabránit. A proto my paradoxně, a není to poprvé, co se o tom bavíme tady, Vladimíre, Donald Trump je samozřejmě člověk, který má řadu rysů, o níž co sotva lze říci, že je to náš šálek kávy. Nicméně než ten deep state a než ta krvelačná killery, sklerotický Joe Biden, který je loutkou voděnou na drácích prostě tím deep statem a tak dále, tak to ten Donald Trump, marná sláva, je muž, který v některých klíčových otázkách má toho rozumu nepoměrně víc. A zdá se, že se mu podařilo i obsadit některé klíčové pozice v Pentagonu, CIA, ministerstvu zahraničí, které tam dříve tragicky postrádal a pokoušeli se s ním cvičit všelijak. Zdá se, že dneska už ta jeho pozice je silnější. A je pravdou, že bude-li zvolen podruhé, a tomu oni se snaží zabránit stůj, co stůj, tak bude mít volné ruce, pač může být volen jenom dvakrát. A chci věřit, že skutečně pak se stane něco, někdy se tomu říká druhá Jalta, to je možná nadsázka, ale že si šéfové klíčových mocností někde sednou a pokusí se nalajnovat pravidla hry způsobem, který předejde válce, přestane utrácet síly a energii a peníze a tak dále na vzájemné hybridní válce, která je vedena velmi tvrdě dneska, a najde nějakou cestu relativně konstruktivního řešení klíčových problémů dnešního světa. Já bych si to velice přál. Já bych si taky přál, ale faktem je, že různí ti konspirátoři to berou jako hotovou věc, mě už píše spousta lidí SMSky, maily, jestli už máme informaci, že se konala Jalta 2 a kdyby měl být Donald Trump, Vladimir Putin a Xi Jinping. A já říkám, prosím vás, nic takového se neplánuje, neplánovalo zatím, protože kdyby v tento rok prezident Trump něco podobného udělal, tak by ho tam ten jejich deep state tak očernil, že by ty volby nemusel vyhrát. Takže jestli se, jak si správně řekl, něco takového budoucnu uskuteční, tak až poté, co bude po druhé a naposledy zvolen prezidentem Spojených států. Takže já těm konspirátorům, co to tvrdí jako hotovou věc, nevěřím. Dokonce tam byly data, že to bylo do 20. dubna, že se mají sejít 20. dubna, pak kvůli koronaviru, že to nebylo, jsou to jenom keci. Ale na závěr zeptám se tě. Donald Trump tento týden navštívil největší nebo nejprestižnější vojenskou školu West Point. A tam těm absolventům v tom projevu prohlásil, že se nemusí bát, že v případě jeho znovu zvolení nebudou Spojené státy nikam do dálky vysílat další vojáky. Pro mě to znamenalo velmi pozitivní jev, protože on uvažuje o stažení z Afghánistánu, z Německa,
co sice část toho chtějí Poláci, on to tam přesune do toho Polska, včetně jaderných zbraní pravděpodobně, ale část a velkou část těch vojáků stáhne do Spojených států. Josefe, myslíš si, že pokud bude, zaprvé zdali, si myslíš, že zdali bude vůbec možno být zvolen Donald Trump a zdali opravdu dodrží to, ten slib, že za jeho panování v Bílém době nebude Amerika ve žádném velkém dalším konfliktu? Já jsem takto vnímal Donalda Trumpa od jeho předvolení kampaně před volbami v roce 2016. A vyhodnotil jsem si jeho postavu takto. To je člověk, který není spjat s vojensko-průmyslovým komplexem, s rozvědkami a s tím. Není spjat s tím, že by vydělával peníze na předražených dodávkách nějakým silovým strukturám. To je člověk, který podniká doma, který potřebuje kupní sílu ve Spojených státech, podniká v nemovitostech. No tak když bude Amerika chudá, tak nemůže prodávat drahé nemovitosti ani tam mít nějaké nájemce, prostě, na kterých bude dobře vydělávat. Je to člověk, který, a to neskrýval opakovaně, si je vědom, že Amerika nemůže donekonečna se zadlužovat a provádět politiku, která stojí a padá s tím, že může v podstatě si ze světa vynucovat parazitní rentu těch gigantických rozměrů. Že poměr sil, ekonomický poměr sil ve světě se vyvíjí, Spojené státy nemohou být donekonečna takovým majákem mezi ostatními trčícím do výšky. Konec konců od roku 2014 přepočtu na, když přepočteš na paritu kupní síly, tak lídrem ekonomickým lídrem světa je Čínská lidová republika. Trump tohle to ví, on je obklíčen grázly všeho druhu a všichni, on ovšem tím, že dělal v biznisu dlouho, tak on umí i, řekl bych, fintu v biznisu, umí prostě klamat tělem a tak dále. Všichni si on vždycky něco vyhrotí, aby to ten deep state jako potěšilo takzvaně. A potom najednou uskočí směrem někam jinam. Myslím, že tuto metodu, to udělal s tou Koreou. Ano, s Koreou, přesně tak. A já věřím, že tuhle schopnost on si zachová. Je to jakási naděje, je to zvláštní, že musíme mít naděje v takovéhle politiky, ale co se dá dělat, no tak svět dneska takový je. A myslím si, že to je jeho přání, určitě. Otázkou je, nakolik mu vývoj ve Spojených státech dovolí toto přání naplnit. Ale pokud by to záviselo na něm, tak jsem přesvědčen, že on by to rád prosadil. Já taky jsem o tom přesvědčen. Takže, Pepo, máme 20. hodinu. Ano. Dáme si čtvrt hodinku přestávku. Vážení přátelé, vy jste už někteří z vás volali, já to říkám, opakuju vždycky, v první hodině není interakce, tak je zbytečné volání, protože to vypínám. Můžou se psát SMSky, které potom čtu a od 8:45 teprve se může volat telefonicky. Takže ve 8:45 se budeme těšit s panem Josefem Skálem opět naslyšenou. Haló. Je po přestávce a já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Takže ještě jednou ti přeju dobrý večer. A protože už nám tady pípá telefon, tak se podívám na první dotaz SMS-kový. Tak zdravím vás, pánové. Jak vidí pan Skála dnešní rozdělení na levici a pravici? Kam zařadit třeba SPD, Piráty, ANO, Zelené a tak podobně? Nedochází k účelovému matení pojmů? A co má termín neomarxismus společného s Marxem? Děkuji, Adam Krupa ze Severní Moravy. Tak já začnu druhou částí otázky. Neomarxismus nemá s Marxem společného zhola nic. Já jsem si jednou zažertoval na jednom veřejném shromáždění, že kdo nás si opruzuje tímto pojmem, tak by měl vědět, že mezi Marxem a neomarxismem je rozdíl, je takový asi zhruba stejný rozdíl jako mezi matkou Terezou a majitelkou veřejného domu. Ten takzvaný neomarxismus má ovšem jakési, jak bych to řekl, no ti, kdo tvrdí, že něco takového existuje, mají určité alibi v podobě těch pomatených textů,
které se vydávají také někdy tak trošku za marxisty a s marxismem nemají společného zhola nic. Takoví autoři jsou i v České republice, ba i v řadách KSČM. Asi posluchači tuší, které mám na mysli. A to je takové alibi, jak si, ale s marxismem to nemá nic společného. Nebudu s tím dál zdržovat. Pokud jde o levici, pravici, někdy je takový optimistický rádoby názor vyslovován, že to zaniklo a že to je zastaralé toto dělení. To zastaralé nebude nikdy. Pravice obecně hájí právo na svobodné podnikání v uvozovkách na doraz, tedy ke škodě klidně drtivé většiny. Levice by měla bránit měla by bránit lidská práva většiny, měla by bránit sociální pokrok, měla by chtít, aby to, co je vepsáno v ústavě a v rozdílných zákonech a předsevzetích, aby to bylo vymahatelné, aby to nebyla praná fráze, řečeno velmi, velmi zjednodušeně. To, že se to překrývá na české politické scéně, to je svatá pravda. Já osobně nesouhlasím s tím, že SPD je nějaká extrémní pravice, to je totální nesmysl. SPD je strukturovaný subjekt, kde jsou lidé ano i pravicového smýšlení a pak jsou tam levicoví intelektuálové typu Ivana Davida. Pak je tam čestný vlastenecký generál Hynek Blaško, kterého nevím, proč bych měl zatít někam do pravice. Jirka Kobza, který také, já nevím, co je na něm až tak pravicového. A takhle bych mohl jít prostě dál. A pokud je o ano, tak to je slepenec pod heslem Bude líp, kde je všechno možné. Byl tam i Telička Jourová. A paní Jourová teda, což opravdu jako je ozdoba České republiky v Evropě v uvozovkách. A oni pozbírali nespokojenost lidí. Oni pozbírali, řekl bych, ztracené iluze z vlád těch subjektů, které se střídali na politické scéně od roku 90. A hrajou to tak nějak na všechny strany ve finále, ale nemá smyslu si zastírat, že je to především strana jednoho muže a ten jeden muž není žádný proletář. Je to oligarcha se vším všudy, produkt 90. let, se svými velmi specifickými zájmy i v dnešní krizové situaci. Tak já teď jenom telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Je to pořad pana Kapala? Samozřejmě, jste přímo ve vysílání. Můžete dát panu Skálovi dotaz. Dobrý večer, pane Kapal. A výborný pane Skálo. Posluchač Jaroslav Skýl. Prosím vás, je to takový dotaz. No. Seděl jsem v hospodě a jeden je starší ode mě. Furt mě tvrdil, a nevíte, tak se vás chci zeptat. Zda je pravda, když pan prezident Zeman před odletem do Moskvy měl říct médiím, je to asi 4 až 5 roku, já nevím, on mě to tak tvrdí, na výročí osvobození Evropy, že pronesl, že se pokloní i Vlasovcům. Jinak stále pro mne je pan prezident A1. Děkuju, naschle a poslouchám. Taky, naschledanou. Není mi znám takový výrok Miloše Zemana. Ani mě ne. A opak jsem o něj zaznamenal výroky, které říkají víceméně pravdu o Vlasovcích, že to byli zrádci, kteří prostě přešli na druhou stranu. A já bych byl ještě spokojenější, kdyby z toho vyvozoval razantnější závěry, například kdyby uložil ministrům, že není možné, aby v Řeporích se budoval pomník, kde je na siluetě sovětského tanku naražena nacistická helma. To se, že ze strany Hradu nestalo. Tam ty postoje jsou někdy takové velmi nedotažené, když to řeknu diplomaticky. Nicméně, že by prezident Zeman jakkoliv glorifikoval Vlasovce, není mi známo. Já se k tomu přidávám a já jsem na to alergický, protože já jsem se o Vlasovce hodně zajímal a oni nezradili jednou, oni zradili dvakrát, protože poprvé zradili Sovětský svaz, mateřskou zemi, a podruhé zradili koncem války, aby si zachránili krky, tak zradili své chlebodárce, tedy Wehrmacht německý. Takže kdyby prezident Zeman prohlásil větu, že by se taky poklonil Vlasovcům,
tak bych si ji určitě pamatoval. Já jsem nic takového nezaznamenal, ale je to, podle mého názoru, je to lež. Tak, další dotaz. Zdravím oba. V rámci koronakrize se odpouští sociální pojistné. Máte představu, z čeho se bude vykrývat tento výpadek? Podle mě se o tom bohužel nepřemýšlí. Píše pan Černík. My jsme se v prvé hodině bavili o tom, že vláda nemá koncepci, nemá, jak řešit budoucnost. A já jsem použil obratu tomu dala. Tak někomu dala, abych tak řekl, přímo, někomu dala nepřímo, že od něj nechce ty či ony poplatky. Já si dokážu představit, že jsou ekonomické subjekty zaskočené opravdu tím vývojem natolik, že nedosáhnou na platbu třeba sociálního pojištění. To ovšem sotva může být pojato tak plošně, jak to pojato je. A samozřejmě, kdekoliv se přichází o nějaké peníze, tak se musí rychle přemýšlet o tom, jak to bude napraveno. A to já v úvahách vlády postrádám zcela. Oni to v podstatě řeší tím, že si chtějí vzít 500 milionů dluhu. No. Tak jdeme dál. Dobrý večer. U KSČ je problémem pan Dolejš. Ten by mohl vstoupit do topky nebo k Pirátům. Co tomu říkáte? Zdraví Jitka z východních Čech. Já to řeknu hodně diplomaticky. Nebudu s vámi polemizovat. A já to řeknu, paní Jitko, že máte naprostou pravdu, protože on je liberální progresivista a všechno konzervativní, na čem stojí Evropa 2000 let, tak on šmahem zatracuje a stal se z něj klasický liberální progresivista. A spíš by se hodil k těm Pirátům nebo k topce, máte pravdu. Tak teď mu telefonát další. Dobrý večer, už se můžeme slyšet. Dobrý večer, Honza. Omlouvám se za to včasný povolání, ale já jsem reagoval na toho zadlužení té České republiky. Já vím, ale na to je až druhá část pořadu, pane Honzo. Chápu. Zdravím i pana Skálu. A já bych se chtěl zeptat na názor a na svůj pohled, protože v podstatě to zadlužení, já to vnímám jako, že nám dávají dvě volby a dávají nám buď, že nebudeme mít nic, anebo že nebudeme mít nic a dluhy. Ano, řekl se to velmi přesně. Tady taky není důvod polemizovat. Já se domnívám, že dokonce ďábelský plán spočívá v tom, že zahraniční draci jsou připraveni nás vyrabovat na doraz a někteří čeští movití chlapci zřejmě předpokládají, že s nimi v tom budou soutěžit, že až padnou stovky a tisíce firem a budou k mání za hubičku a i jejich tržní podíl a tak dále. No a dovedu si představit, že to bude obrovské vítaná kořist pro ty, kdo peníze v tu chvíli budou mít a kdo budou za hubičku věci nakupovat. A posluchač má svatou pravdu v tom, že nás jako zemi to hrozí nahnat do neuvěřitelně závislého a ekonomicky i sociálně zranitelného postavení. Musíme o tom znovu a znovu mluvit nahlas, dokud je ještě trochu čas. Byť ten čas se krátí neuvěřitelně rychle. Já bych to ještě doplnil o to, Pepo, a to, že oni nás neženou jenom do té koloniální závislosti. Oni nás v podstatě ženou do otroctví, protože i ti kolonialisté dávali těm svým koloniím určitý náznak svobody. Já jsem dělal cyklus poměrně podrobně kolonialismus, kde jsem popisoval, jakým způsobem oni to dělali. Ale oni nás v podstatě nutí, ta Evropská komise, do pozice otroků, bez jakýchkoliv práv. Protože jestliže my už nebudeme moci říci, tady z těch daní, který tady vybere náš stát, tak si je bude rozdělovat. No tak to oni nechtějí. Všechny daně půjdou do Bruselu a oni nám milostivě na něco dají. Třeba na naše důchody. A to je to, ten problém. Takhle to vidím já, Pepo. Já bych to na to zareagoval. Povídejte. Slovo otroctví, tak
se ledzo lekne, že přeci nejsme v řetězech a tak dále. Ale tak jako fašismus nemá jenom podobu Adolfa Hitlera, Rajtek a plynových komor, tak samozřejmě otroctví má taky roztodivné varianty. A Vladimír, já s tebou rozhodně nebudu polemizovat v tom, že cílem je nás nahnat do naprosto nesvéprávné pozice, kdy o nás budou rozhodovat v zahraničí už tuplem a na doraz. A v podstatě nám nezůstane téměř žádná pravomoc a možnost se z toho dostat. Křižovatka je tady teď a máme několik měsíců v podstatě na to, abychom tomu zabránili. Takže stačí, díky. Já bych to ještě trošičku rozvedl. Já bych se vás, prosím, ne, já se musím omluvit, ale je vás hrozně moc, aby dostalo se na víc lidí, děkuju. V pořádku, tak jo, naschledanou. Mějte se, naschledanou. Taky, já vemu další telefonát. Tak dobrý večer, už můžeme si povídat. Dobrý večer, pánové Skálo a kapela, tady je Tomáš z Ostravy. Chtěl bych se zeptat na názor pana Skály, jakým způsobem vidí nebo se staví k problému kšeftování s obecními byty v naší republice. Uvedu příklad Ostrava Poruba, vedená, řekl bych, přirozenou koalicí ANO, ODS, Piráti, uzavírá nové nájemní smlouvy na obecní byty formou přistoupení k dluhu za předchozího nájemníka. Může to být až 250 tisíc korun. S tímto problémem, pokud vím, tak tam jako jediná bojuje KSČM. Zaplať pánbu, že moji straničtí kolegové s tím bojují. Celkový přístup k obecním bytům je hanebný. Obce dostaly tyto byty zadarmo. Drtivá většina z nich je z výstavby v dobách socialismu a jenom v letech 61 až 89 tu bylo postaveno přes 2 miliony bytů, které padly do vlastnictví obcí převodem za nula. A člověk by očekával, že obce budou vytvářet reálnou konkurenci lichvářů na privátním bytovém trhu. To se bohužel neděje v řadě míst, takže naopak ty obce to ženou do výšin. Pak samozřejmě to má ty následky, o nichž hovoří posluchač. To znamená, že lidé, kteří na to nemají, nechají dluh na tom bytě, no a nakonec se to tedy převádí na ty, kdo můžou vyplatit ten dluh. To je vytloukání klínu klínem, které nepomůže vůbec ničemu. Jsem rád, že moji straničtí kolegové v Ostravě to s tím bojují. Jenom malinký dodatek. V roce 1990 se dokončilo 170 tisíc bytů v Československu. To byly byty rozestavěné ještě před tím listopadem 89. 170 tisíc bytů, které byly státní, a to je už jedno, jestli městské, anebo nějakých těch státních podniků, ale 170 tisíc bytů. Takže asi tak. Jejich průměrná výběra byla větší, než je průměrná výběra dnes dokončovaných bytů. Ano. A bydlení stálo 10 až 15% jednoho čistého platu. Ano, ano, ano. Tak jo, díky moc, mějte se. Naschledanou. Tak a já teď mám zase SMS-ku, abychom to střídali. Otázka pro pana Skálu. Jo, tady, to je dlouhé, tak já to přešlu takhle. Dobrý večer. Odchod KSČM z naší politické scény je logický. 30 let těžili z protestních hlasů nespokojených občanů. Nyní zde máme těchto rádoby protestních stran celou řadu. ANO je jakoby vzpoura proti Kalouskovi. Piráti jakoby vzpoura proti Babišovi. A někde tam vzadu se plácá SPD. KSČM prostě skončí v parlamentu a myslím si, že to tak má být. Proti panu Skálovi nic nemám. Je to slušný a inteligentní člověk, píše pan Jiří A. Je tady na pana Skálu otázka. Jak se díváte na současný celosvětový hon na bílou populaci. Finančníci to sponzorují, média to podporují a vysoké školy vymývají hlavy jejich studentům, kteří potom v nadnárodních korporacích a parlamentech tuto protibělskou politiku zavádí.
Je jasné, že ti, kdo toto sponzorují, chtějí vyvolat občanskou rasovou válku v USA a EU. Obyčejní lidé v USA nemají krom Trumpa nikoho, kdo by se jich zastal. O EU už radši ani nemluvit, píše Jiří. Tak co by si k tomu dodal? To je pozvánka do dlouhého povídání. Já jsem už předtím hovořil o tom, že skutečná povaha problémů, které vedou k dnešní krizi, k těm masovým nepokojům ve Spojených státech, je samozřejmě úplně jiná, než jak nám to předkládá ta liberální prestituce. A pochopitelně, že nakonec se i demokratická strana USA ve snaze ublížit Trumpovi a vyhrát volby a nedopustit, aby on byl znovu zvolen, uchyluje k demagogii, která straní té černošské ublíženosti, která má samozřejmě i objektivní kořeny. Ano, černoši byli přivlečeni v řetězech do Spojených států a byli tam otroky, to je všecko pravda. Ano, jsou dnes na tom hůř průměru, existenčně, vzdělanostně a tak dále a tak dále. Ale řešením není vyvoláváním rasových animozit, řešením je to, co se dotkne podstaty těch problémů. A podstaty problémů někde úplně jinde. Souhlasím, děkuji za kompliment. Dobrý den. Tak další telefonát. Můžete mluvit, dobrý večer. Mirek z Přerova. Zdravím vás, pane Kappa, zdravím pana Skálu. A chtěl bych slyšet názor pana Skály na ten, jestli o tom ví, na ten hrůzostrašný, pro mě hrůzostrašný vyjádření toho ústavního soudce, že nebylo právo umožněné tam tím, no určitě ví, o čem jde. Kdyby se k tomu chtěl vyjádřit, myslíte, to mě je nepochopitelné, ale chci slyšet váš názor. Děkuji vám. Ne, pardon, já jsem nepřela porozuměl názor. Otázka zřejmě zněla, co říkáš na ten názor, výnos toho soudu. Ústavní soudce tady prohlásil prakticky si do svého vlastního hnízda, že v tom šlechtickým rodu, jak bylo to opočno, bylo umožněno právo, nebo že prostě ten rozsudek je špatný. To říká on o vlastním soudu, což je na veřejnosti pro mě úplně šílený. Tak, to je vše asi. Pojďme k podstatě věci, abychom to nezdržovali. Tak, naschledanou zatím, poslouchejte rádiu. Soudní verdikt této kauze je samozřejmě v naprostém rozporu s českým právním řádem. A povinností nadřízených institucí je jaksi revokovat ten, nedopustit, aby se toto stalo v praxi. A to se bohužel neděje. Já nevidím adekvátní reakci vyšších soudních instancí, nevidím adekvátní reakci Ministerstva spravedlnosti. Tady se otevírá pandořina skřínka, kdy kdejaký potomek a všelijakých kompliců se bude úspěšně domáhat svého majetku v České republice, což je pro mě naprosto nepřijatelné. Tak já jenom to doplním. Já jsem se tou kauzou Walderode se Zinkem Chytrou velice podrobně zabýval. Mám nějaké velmi důležité dokumenty z archivu. A zaprvé město Turnov podalo stížnost proti rozsudku Hradeckého soudu, to je 35-letý právník, který to vydal tomu rodu Walderode. Tak město Turnov to dalo ke správnímu soudu. Ten výrok toho správního soudu já zatím nevím, budu se muset na tom podívat, jestli už nějaký vynesl. A další věc, právníci SPD už připravili a mají připravenou eventuální žalobu na tento rozsudek k ústavnímu soudu. A dostanou ode mě právě veškeré ty písemné, ofocené, originály, ofocené materiály, kde je uvedeno zdroj, kde ty materiály jsou, které jasně tvrdí a dokazují, že Walderode byl nacista. Takže ten výrok toho soudu jde proti českému stále platnému zákonu.
Rád bych poděkoval kolegům z SPD, že do toho jdou. Ano. Jenom oni musí podle ústavního soudu musí počkat, až budou vyčerpány všechny ostatní možnosti. A tam je to u toho kasačního soudu, tak uvidíme, jestli zatím ještě nevím, o tom jsem nikde nečetl, že by rozhodl, tak uvidím. Musím se na to podívat. Další SMSka. Pane Skálo, vaše názory a analýzy se znalostí historie s prominutím i ve srovnání s Tomiem, který je podle mě zaměřen spíše na přítomnost a cením si ho, i když hloubku cítím u vás. Cítíte alespoň nějakou šanci dostat se do cela KSČM? Přiznávám, že jinak je pro mě tato strana ztracená. Vladimír zná moje politické názory nejlíp na světě. Moc zdravím, Josef Žižka. Tak je to můj kamarád, velmi dobrý kamarád, takže jeho politické názory opravdu znám dokonale. Díky moc za takový názor. Mě bylo před pár dny 68 let, zatím naštěstí nemám žádné zdravotní trable a lidé říkají, že snad nějak vypadám mladší než jsem. To vypadáš. Děkuju. Situace je natolik hloupá, nebo jak to říci. Ideální by bylo, kdyby se postavil do čela proudu, který chce tu stranu vrátit do pozice radikální, levicové, svižné, vyargumentované, programově podkované, bojovné strany, kdyby se postavil nějaký 40-tník, maximálně 50-tník. V tuto chvíli, asi to vyzní ode mě hloupě, ale bohužel já ho nevidím. A mně nezbyde, než jít po třetí do toho střetu, asi v listopadu. Dovedu si představit tisícere nástrahy, které té kandidatuře budou jaksi stavěny do cesty, včetně zákulisních roztodivných her, to oni někteří umí. A nevím, jak to dopadne, já nemám z toho strach nějaký, budu asi do toho muset jít. Co tam může sehrát, a teď to doufám nevyzní hloupě, pravděpodobnost, že v říjnových krajských a senátních volbách strana dopadne dobře, je spíše hypotetická. A dost možná, že výsledek těch říjnových voleb přeci jen rozlepí ospalky na řadě dalších očí a dá snad šanci na změnu, která je zoufale zpozdilá, měla nastat už někdy v těch letech 15-16, bohužel se to nepodařilo. Pokud se to nepodaří teď, víte, co je zvláštní, já jsem dnes, právě dnes, členem komunistické strany rovných 50 let, právě dnes. A já, když mám uvažovat o tom, že se z nás může stát mimo parlamentní subjekt, jakási panenka v koutě někde nebo na politickém bydýlku, velmi těžko se mi o tom takto uvažuje. Já jsem připraven ze své strany vykonat vše pro to, aby se tak nestalo. Budeme ti držet palce, opravdu. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Dotaz na pana Skálu. Jak vnímáte oznámení mluvčího prezidenta, že prezident nepojede na přehlídku do Moskvy, kde byl pozván? Výmluva na koronavir mi přijde směšná. Děkuji, Zuzana z Pardubického kraje. No, z toho sotva může mít soudný člověk radost. Já si dovedu představit roztodivné okolnosti, nicméně někdo nás systematicky tlačí do nepřátelského spolku Ruské federace. To je mimořádně příkrém rozporu s českým národním zájmem. Já nevím, co se tam kde odehrálo nebo neodehrálo, nejsem v kanceláři prezidenta republiky, ale být, řeknu to tak, být v pozici pana prezidenta, tak se vykašlu úplně na všechno a pojedu tam. Já jsem ještě přesvědčený o jedné věci, že pokud já se nemýlím, tak prezident Vladimír Putin řekl, že právě díky tomu koronaviru, který teď kulminuje v Rusku, takže se ty oslavy přesouvají někdy na říjen. A do toho října máme ještě dost času, takže si možná pan prezident republiky ten názor rozmyslí. Jak známe prezidenta republiky, on rád vypouští takové zkušební balonky a občas se zachová potom úplně jinak. Podle mne, to, pokud by tam nejel,
tak by to bylo velmi nešťastné rozhodnutí, které v důsledku s tím svinstvem, s Koněvem, s Vlasovem, Řeporýcem a dalšími takovými rejci a vyhoštění diplomatů, tak by to zase jenom zhoršilo situaci mezi Českem a Ruskem. A já si myslím, že bychom měli hledat právě kvůli té krizi ekonomické, tak bychom měli hledat spojence, kteří by nás z té krizi obchodním způsobem dokázali dostat. To znamená, že by se měl rozvíjet větší obchod, aby naši lidi měli práci a mohlo se to prodávat do Ruska, kde by to kupovali. Takhle to vidíme. Vladimíre, jestli mohu, tady ano, ano. Určitou konkretizaci, kterou považuji za velmi důležitou. Ona je reakcí na předchozí otázku, co dělat v průběhu té krize. My jsme byli jednou z velmocí ve výrobě jaderných elektráren. Na základě spolupráce s tehdejším Sovětským svazem jsme vyráběli jako jedna ze 6 zemí na světě jaderné elektrárny. Měli jsme rozvinutý systém jaderného, respektive vysokého školství v oboru, jaderného strojírenství a tak dále. A tady musím připomenout věc, která je třeba jí strčit pod nos vládě. 10. 4. roku 2014 byl zastaven tender na dostavbu jaderné elektrárny Temelín, kde bylo zřejmé, že nejlepší nabídka je ze strany česko-ruského subjektu nebo společenství, jmenovalo se ho MIR 2012 nebo tak nějak, které bylo připraveno dodat za 250 miliard postavit kompletně dva nové bloky v Temelíně, přičemž 86% té dodávky by se vyrábělo v České republice. Dalo by to práci 10 000 kvalifikovaných dělníků, inženýrů a tak dále, technologů a já nevím, všech profesí. Uplynulo 6 let a jestli vláda chce něco udělat pro dobro této republiky a v ekonomickém smyslu a nejenom v něm, i pro jaksi energetickou nezávislost a bezpečnost naší země, tak tu nabídku má vzít. A chci dodat ještě jednu věc, která se málo ví. Z dob socialismu existuje licenční smlouva mezi tehdejším sovětským subjektem, který má licence na celou tu jadernou reaktory. A my jsme, tehdy byla podepsána 4 reaktory, nebo 4 bloky. My jsme vyčerpali 2. Já si myslím, že když přestane někdo otravovat naše vztahy s Ruskem a obrátí se na Moskvu, řekne, pánové, platí váš závazek, že můžeme ještě pod touto licencí mít 2 další bloky, tak jsem přesvědčen, že ruská strana řekne ano. Stavět ty bloky hned vedle stávajících temelínských bloků znamená v podstatě kopírovat to, co tam je. A to každý technik, inženýr a tak dále a stavař řekne, že to je neuvěřitelné ulehčení oproti jinému postupu. Pokud je mi známo, můžeme toto vše mít do 300 miliard, z čehož zhruba 100 miliard jsou osobní výlohy. Znamená, že tam lidé, naši lidé dostanou velmi dobré platy, budou z nich odvádět sociální, zdravotní a tak dále pojištění a bude tím založena energetická nezávislost a bezpečnost v situaci, kdy v Německu zešíleli a chtějí odpojovat uhelné jaderné elektrárny a bude tam nedostatek, budou tam výkyvy v sítích a podobně. Staneme-li se my jadernou mocností, obnovíme-li my jaderné strojírenství a vysoké školství náležitou měrou. Informoval jsem se u odborníků. Ano, je pravda, že mnozí odešli do důchodu. Ano, je pravda, že některé provozovny byly zdecimovány. Nicméně pořád ve Vítkovicích, v Sigmě a v jiných podnicích jsou lidé a jsou dokonce kapacity schopné spojit síly a tento projekt prostě zvládnout. Byl by to obrovský průlom kupředu, významný z celé řady hledisek. Nechci už víc zdržovat. Měli bychom bušit na dveře vlády, ať se toho chytne, protože i u nás hrozí mimochodem energetický deficit, protože zásoby uhlí a životnost uhelných elektráren v řadě případů v průběhu 20. let kolem roku 30 bude končit a výstavba jaderného bloku trvá kolem 8 let minimálně. Takže jsme na hraně velké krize, která by nastala i později. To je můj argument k tomu, co by dnes bylo potřeba dělat. A já ještě dodám,
že když byl premiér Nečas v Moskvě u Vladimíra Putina, tak tam řešili dostavbu toho do dalších bloků Tomelína, ten tender. A Nečas udělal jednu velikou chybu, že veřejně prohlásil, že když porovnal nabídku Westinghouse amerického a toho ruského, rusko-českého konzorcia, tak vzhledem k tomu, že ten stávající Temelín má ruskou technologii a je nejbezpečnější na světě, což je statut, to si nevymýšlíme, to je opravdu statut té světové jaderné komise, tak ho to stálo premiérské místo, protože ten problém s tou jeho milenkou, současnou ženou, které tvrdil, že dře jako kůň, tak to byl jenom zástupný problém. To byl jenom důvod na to, aby padla jeho vláda. Ten pravý důvod byl, že vyhodnotil tender rusko-českého konzorcia na dostavbu Temelína jako mnohem lepší ve všech aspektech než Westinghouse. Takže já jsem naprosto s tebou, Pepo, ve shodě, že bychom měli se domluvit a postavit to, protože zase s Ruskem, protože tam je záruka, že to bude opět bezpečné. Já jenom krátce dodám, ještě nechci vydržovat, Vladimíre. Pokud bychom do toho šli, lze potom postavit další jeden nebo dva bloky v Dukovanech. Posílit ještě víc naše energetické zázemí. A já jsem přesvědčen i o něčem jiném. Ty dvě strany si na sebe zvykly v 70. a 80. letech. Ta linie vývojová stále není přetržena. Rosatom má po světě x zakázek od Finska až po jihovýchodní Asii a horko těžko stíhá, prostě pačích má hodně. Zkus si představit, a nechci posluchači zkusí představit, že by došlo k obnově racionálních, férových vztahů mezi těmito dvěma subjekty a Česká republika by se podílela na dodávkách jaderných elektráren po světě. Žádný západní partner a nic, ani vzdáleně, nic podobného nenabídí. Tak já teď mám telefon a jsem zvědavý, kdo to je. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Můžu už mluvit? Můžete, můžete. Dobrý večer, tady Magda z Prahy. Já vás moc zdravím, pane Kapale, a zdravím pana Skálu. A jenom volám, aby ho pozdravila. A dneska jsme se potkali v politických vězňů. Takže poslouchám vás a jenom vás chci pozdravit. Takže ano, děkujem. Potvrdit, byl jsem oslovil paní Magdou dneska na ulici. Opovídám ano, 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 já jsem vás oslovila. Když potkám pana Dolejše, tak bych nejradši přišla na druhou stranu. Ale vás jsem chtěla pozdravit. Díky. Tak jo, díky. Mějte se moc. Taky, nashledanou. Tady jsem dostal na svůj soukromý telefon SMSku od Karla Janka, který ti přeje a bude ti držet palce na podzim, aby ti to předsednictví v té straně vyšlo. Karel je prýma chlap a moc mu děkuju. Karel nás poslouchá, takže Karle, zdravíme taky. Tak teď jemu, zase SMSku, abych to střídal. Zdravím do studia. Co říkáte, pane Skálo, na to, že policie České republiky odložila trestní oznámení na starostu Řeporyjí Novotného z ODS, který postavil pomník Vlasovcům, a na druhé straně je stíhána poslankyně z SPD paní Maříková? A druhý dotaz. Jak jste se cítil nedávno na TV Barrandov? Měla jsem dojem, že vám dával pan Soukup méně prostoru než těm dalším a nadržoval jim. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. Paní Hano, ale paní Maříková nebyla s poslaneckou sněmovnou k tomu trestnímu stíhání vydána, takže není stíhána. Tak Pepo, prosím. To je pravda, nicméně ten dvojí metr je naprosto no, skandální, protože starosta Řeporyjí se dopouští celé řady trestných činů, za které za normálních okolností je dokonce jaksi trest odnětí svobody. A je to odkládáno. Paní Maříko řekla ty dvě, tři věty, nebo kolik. Já bych je formuloval jinak, dobře, to je jiná věc. Nicméně vidět v nich trestný čin je skutečně naprosto absurdní. A tam byla ještě jedna od toho Soukupa. Soukupa, no, tak já jsem byl potěšen, že mě tam po dlouhý době vzali. Tak pochopitelně se na mě vrhli.
Já si nemyslím, že jsem to prohrál, na to nevyzní příliš sebevědomě. A naopak pánové byli docela rozhozeni, když jaksi to, co považovali za svůj zbraň, bylo otočeno proti ním. Doufám, že mě pan Soukup pozve častěji, já jsem ho k tomu vyzval, že jsem neměl příležitost odpovědět na takové nesmysly, jako že Rakousko bylo 28 let za námi v roce 45 a pak bylo o 55% před námi v 80. letech. A měl jsem nabito, to tam zaznělo v tom pořadu, proboha, dejte mi šanci, já mám nabito, já bych rád odpověděl. To se bohužel nestalo. Třeba mi pan Soukup tu šanci dá někdy příště, už se těším. Tak máme tady zase telefonát, dobrý večer, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat pana Skály ohledně koncepce sociální bezpečnosti, která se smukla šíří z Ruska. Jaký na to má názor? A v podstatě asi je to takhle všechno. Nebudu zdržovat, mějte se hezky, naschledanou. Díky za tu otázku, to je vůči té koncepci narůstající zájem České republice. Ostatně její autor Valerij Pjakin vydal svoji knihu nedávno i v češtině, vřele doporučuji. Ta kniha je zajímavá z celé řady hledisek a možná klíčová, až tady není často, se třásla do široka. Klíčová, řekl bych, osa toho výkladu spočívá v tom, že skutečně suverénní politika se dá dělat a bezpečnost pěstovat, budovat, jedině za předpokladu nezávislé, jak on tomu říká, konceptuální či ideologické pozice. Jakmile je konceptuální či ideologická pozice diktována nebo přebírána zvenčí, tak nikdy to nemůže být suverénní politika, vždycky je to proti zájmům dané země. A Pjakin to velice plasticky popisuje ve vývoji, bohužel už za sovětských časů, kdy původní velice ambiciozní projekt nakonec byl krok za krokem zakšeftován za něco, co bylo diktováno v podstatě ze zahraničí a podle toho to dopadlo. Já tu koncepci považuji za velmi seriózní základ pro úvahy do budoucnosti. Tak mám další telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím vás, já tam slyším rádio, tak si ho stište a můžete hovořit. Aha, jo, dobře. Protože ono to je slyšet do vysílání. Haló? Tak, teď můžete hovořit. Mohu? Ano, můžete. Tak tady je Stanislav z Vysočiny. A měl bych dotaz na soudruha Skálu. Proč se komunistická strana zřekla socialismu? Ona říká, že socialismus není na programu dne. Pokud nebude usilovat o socialismus, pak plyne s ostatními stranami a nemá žádnou šanci na budoucnost. To vše, děkuju za odpověď, nashledanou. Nashledanou. Předpokládám, že pan Stanislav je taky soudruh, tady říká soudruh Skála, tak trápí mě v zásadě to tež, byť ono to takhle přesně nestojí. KSČM nikdy jaksi neřekla výslovně, že jejím cílem není socialismus. To ona tu a tam někde připomene. Problém je v tom, že je-li cílem socialismus, pak politika musí být směrována někam, kdy na konci té cesty je ten socialismus, řečeno velmi zjednodušeně. Ale v politice, dnešní politice KSČM mezi cílem a tím, co se děje dnes, stojí tlustá čínská zeď. A maturitou radikálně opozičního, radikálně levicového komunistického politika je prokázat schopnost, že samozřejmě tady a teď mohu dělat jenom odsud až podsud něco, nicméně nevlezu na hřiště nalajnované někým jiným a nebudu tam dělat tatrmana, ale budu mít svůj vlastní politickou linii, která strategii, která někam směřuje a v dané situaci si klade takové cíle, které jdou o kus dál, než co je možné v tuto chvíli, oslovují širokou veřejnost, získávají proto podporu a směřují k tomu cíli. V dnešní krizi právě tato schopnost bude ještě stonásob důležitější, než byla za relativně klidnějších vod. V tom zcela souhlasím s posluchačem, že pokud neobnovíme tuto potenci, tak je s námi konec. Další dotaz. Dobrý večer, Honza z Prahy. Prosím, ještě jedna poznámka. Bankéři nalijí do soukromých bank peníze.
teda státní bankéři. Ty peníze dostanou firmy. Otázka je, jestli ty bankéři, co půjčují peníze státu za úrok, ty peníze nakonec nepůjčují v konečném důsledku svým firmám. Takzvaně podvod na druhou. Děkuji, Honza z Prahy. Tak to je pozvánka na hodinové diskuze. Škoda, že nemáme tolik času. No, už nemáme. Tak to necháme na příště. Ale bleskově. Dvě čísla. Ve Spojených státech, o tři. Ve Spojených státech, když vypukla ta takzvaná koronakrize, byť víme, že to je úplně jiná krize, vyčlenili 46 miliard dolarů na boj s tím virem. 2000 miliard dolarů vyčlenili na úplně jiné účely vláda a 4000 miliard dolarů začal chrlit federální rezervní systém. Pro koho? No samozřejmě, že ne pro normální lidi. Pro ty, kteří teď budou objíždět svět a skupovat za hubičku krizi znehodnocená aktiva. Ano. To, co se jim nepovede, tak zase, a je takhle, tentokrát už to zkrátili tu cestu. Víš, za co, Vladimíre, ty peníze oni dávají? Za ty balíky těch derivátů a všelijakých jiných švindlů, kde reálná aktiva jsou smíchána s takzvanými toxickými aktivy, všelijakými produkty zločinu bílých límečků. A tohle odnesou do federálního rezervního systému a ten jim za to vydá peníze natištěné, nekryté vůbec ničím. A to se stane další zbraní k tomu, co ty si nazval zotročením zemí, jako je Česká republika. Je to tak, ano, je to prvoplánované a ten koronavirus to jenom urychlil. Ten jim přišel, já jsem přesvědčený, že ho schválně vypustili. Protože zatím to nikdo nevyvrátil. Zatím to, ano, přesně tak. Takže poslední otázka, protože máme 9 hodin. Dobrý večer. Mám podezření, že to štvaní proti Rusku má své kořeny právě i v tom, aby tato spolupráce nenastala, tedy ta při dostavbě Temelína. Jinak jako tehdejší student ČVUT jsem mohl tak trochu nahlížet pod pokličku při zprovozňování bloku 2 v Temelíně. O Westinghouse bych mohl vyprávět. Bohužel by to byly samé horory. Zdraví Vicky. Naprosto souhlasím. Jsou dva klíčové důvody, proč, nebo motivy, pohnutky, proč jsme hnáni stůj co stůj zuby nechty do nepřátelského konfliktu s Ruskou federací. Ten první je, já jsem si proto vymyslel takovou verbální zkratku, pokus o to, aby nás dohnali do Mnichova na podruhé, ale vlastnoručně. Tehdy jsme se měli stát předmostím útoku na Chosten, že jo, Drang na Chosten, a výrobní zázemí. To nám vnutili velmoci mnichovským diktátem a tím, co následovalo. Teď se chce od českých politických garnitur, aby dosáhli téhož, jak si vlastnoručně, dobrovolně takzvaně, jo? Že se rozeštveme s Ruskem na doraz a staneme se tím nástupištěm nějakého tažení na východ a samozřejmě, že se staneme i ekonomickým zázemím, mimo jiné tím, že budeme nakupovat nesmyslné zbraně, které nikdo nepotřebuje za nesmyslné ceny a tak dále. A druhý důvod je ano, ekonomický, a týká se jak té jaderné energetiky i mnoha dalších oborů. Západně od nás, při dnešní struktuře ekonomiky, dosáhnout výsledků, které by inkasovaly velkou přidanou hodnotu zpátky do České republiky, je mimo mísu. Tam příležitost je nějaká, ale je velmi omezená. Východním směrem ta šance je nepoměrně větší. Krize změní řadu geopolitických reálí a konfigurací a samozřejmě zatřepe s ekonomickými základy. Já jsem to řekl několikrát, říkám mu to i tady závěrem pořadu. Kde je řečeno, že jednou nebudeme znovu moc a moc rádi, že můžeme požádat Rusko o nějakou podporu a pomoc. To se může velice snadno stát i v ekonomickém smyslu. A kdo nám chce za každou cenu pokazit prostě a zdecimovat, zdemolovat všechno to, co pozitivní, co mezi námi a Rusy bylo doposud, je neuvěřitelný ekonomický škůdce také. Ano, je to tak. Takže, Pepo, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Těm, kteří si o tebe psali, tak jsem tím vyhověl. A já bych potřeboval, aby ten týden měl víc dnů, protože těch hostí se nám schází stále víc a víc a pak se musí dlouho čekat. Takže já se zase za nějaký čas ozvu a budeme si takhle povídat. Určitě to bude
ještě, teda nebude už červnu, bude to v červenci. Jenom se zeptám, jestli nebudeš náhodou přes prázdniny mimo dosah. Myslím si, zatím to nehrozí, měl bych být víceméně v dosažení. Takže já se zase ozvu. Tak a jinak, vážení přátelé, děkuji ti moc, že jsi si udělal čas a přeju ti, ať se ti tvá práce daří a Svobodné rádio ti bude taky držet palce na podzim v té bitvě o toho předsedu. Protože pokud tam bude někdo jiný, tak skutečně ta strana z toho parlamentu vypadne. Já moc děkuji, Vladimíre, tobě za pozvání. Děkuji za milé ohlasy a otázky k jádru věci od posluchačů a moc se těším na příští setkání. Takže to by bylo všechno a já jenom upozorňuji, jak se pan Skála zmínil o tom, že ta krize bude mít vliv geopolitický, tak právě o té geopolitice a o tom vlivu a o dalších věcech si zítra budu od 19 hodin povídat s politologem, profesorem Oskarem Krejčím. Takže další člověk, který by, nebo má vám, našim posluchačům, hodně co říct. Pepo, ještě jednou, měj se hezky a přeju dobrou noc. A podobně dobrou noc. Vážení přátelé, takže to bylo dnešní povídání s bývalým, já on to nemá rád, ale já to stejně řeknu, bývalým místopředsedou KSČM Josefem Skálou. Já se s vámi loučím. Já se s vámi taky už loučím, aby se vám další pořady dnešního líbily a budu se těšit zítra opět naslyšenou. Víte, teď už jenom dobrou noc.